Brána třetí, strana 127. Znáte zajisté pražskou synagogu Pinchasovu. Dívá se přece tak moudře na sněmovnu v němém údivu a očekávání. Nože, rep Pinchas, její zakladatel, byl pradědeček našeho svatého rep Návtulího Robšického tenhle pražský rabi Pinkas byl veliká osobnost. Byl též spřízněn s Šaulem Válem, vnukem učeného italského rabína Mejíra Spadury. Téhož rabína Mejíra Spadovi jenž je též předkem Karla Marxe. Také tenhle Saul Vál byl veliký mudřec. Tak slavný v celém Polsku, že byl je tomu už dobrých 350 roků, polskou šlechtou podle návrhu knížete Radzivila, svého přítele, zvolen polským králem. Přijal všechny pocty příslušející polským králům a zapsal své zásady spravedlnosti a lidskosti do dvorní kroniky. Ráno se vlády zřekl. Panoval jen jednu noc. Rep Pinchas Pražský předek svatého Reb Naftúliho Robšického je pohřben v Krakově. Byla v něm vtělena duše rabína Pinchasa ben Jajíra. Jenž byl pochován půl druhého tisíce let předtím, v Palestině. V překrásném údolí pod strání na níž stojí jako přilepené idylické městečko Safet. A naproti, na druhé straně údolíčka, sní veleba hory a Somónu svůj odvěký sen. Nedostává se mi slov, abych vám vylíčil, jak je ten její sen smutný a jakým žalem se naplnilo srdce mé, když se mi poprvé spatřil na své pouti do svaté země. Je zajisté jen proto ta hora a Somonská takhle smutná, protože už několik staletí pohlíží na hrob světce tak nesmírného, jakým byl rabi Pinchas Ben Jajír. Rabi Pinchas Ben Jajír byl totiž veliký divotvůrce. Talmud o něm povídá podivuhodné věci a vypravuje nám také o zázračné moudrosti jeho osla. Říká, jestliže andělé byli předkové naši, jsme my už pouze lidmi. Jestliže však byli lidmi, jsme my už jen osly. V tom případě se však nevyrovnáme ani zdaleka oslovy rabiho Pinchasa ben Jajíra. V oslově rabiho Pinchasa ben Jajíra byla v těle na duše Izmaela, praoce lidu arabského. Proto byl ten osel tak moudrý. Neboť též Izmael byl synem Abrahama, tatička našeho. Ale myslím, že jsem vám chtěl původně vyprávět o svatém rep naftulím z Robšice. Nehněvejte se, že jsem tak zaběhl. Však už víte, jak jsme my chasičtí vypravěčí povídálkové. Ale abych pravdu děl, ani se mi už do těch hrobšic nechce. Neže by to snad bylo menší hnízdečko než náš Bels, ale protože je tam málo chasidů. Jen tak každý třetí z požehnaných tří tisíců duší. Nebýt svatého rep Naftulího byli by tedy hrobšice velmi smutným místem. Jenže svatý na Naftulí ten dovedl rozesmát i nebesa. Jednou putoval k svatému kazateli do Kožnice. Již se blížil k městu, když tu, bylo to pozdě večer, spatří v dálce světlo. Započí a vidí, že je to osvětlená chalupa. Vstoupil. V, chalupe, v chalupě právě měli svatební hostinu, jenže nevěsta nechtěla jíst s ženichem z jedné misky zlatou polévku. Nad svatební zlatou polévkou uronilo už ne krásné oko hořkou slzu. Nesnad, že by zlatá polévka z kuřat byla tak špatná. Pravý opak je pravda, ale jak by si při s nevěstou nepoplakali, vidit se tyhle dvě děti, jak živ třeba s ani neviděli, a teď najednou mají jíst spolu zlatou polévku z jedné misky. Zkrátka nevěsta, že zlatou polévku jíst nebude a nebude. A proč? Protože prý tu není žádný batchn. A v tom měla pravdu. Batchn, čili jak vy říkáte komik nebo konferenciér, nesmí arci chybět při žádné veselce. Ženicha a nevěstu obveselovali, obveselovati je přece jednou z nejdůležitějších povinností každého zbožného. A tak, jako to umí Batchn svými ad hoc skládanými žartovnými rýmy, byste věru nikdo nedokázal. Vidí svatý rep na vtůli, v jakých jsou tihle dobří lidé nesnázích a zželelo se mu jejich nemálo. I pozdvihl svůj hlas vesele a zanotoval. Batchela, že potřebujete a nic více? Vždyť já jsem ten na vtulí z kopičinice nebyl ani dost málo z kopičinice, byl z ropšice. Ale do Rýmu mu to šlo takhle také. A že je slavným ropšickým svědcem, nechtěl prozradit, aby ty prostné, prosté vesničany nepolekal. A už si honem vykasal rukávy a začal z nich si patřími, že by to tak nedovedl ani nejzkušenější batchn z povolání. Na jméno každičkého hosta měl nějaký ten šikovný rým hned pohotově a vždycky, vždycinky trefil to pravé. Zkrátka byla to švanda k nepopsání. Nevěstě tekly z očí slzičky smíchem. Ještě celinký měsíce potom s ženichem za břecho popadali a smíchy se válely, když si na tohle vyražení vzpomněli. Chýlilo se už k půlnoci a rep túlí, ještě neustále rýmoval a svadebčané se smály a smály, až okna řinčila. V té chvíli už vstával v kožnici svatý kazatel, aby se jako obyčejně modlil půlnoční. Popelem své svaté čelo pomazal a usedl na prahu jizby na zem. Než co to? Slova mu vázla na rtech. To bylo nedobré znamení. Dokud ještě stál na Sionu náš chrám... A věčný oheň planul na oltáři, bylo každému, kdo přišel Hospodinu obětovat, přáno, aby se přesvědčil, zda bylo, byla jeho oběť v milosti přijata či nikoliv. Spravedlivému se totiž zjevila v plamenech oltáře ohnivá podoba královského lva, který tam se stoupil z nebes, a oběť strávil. Bezbožník však uzřel v plamenech podobu nečistého psa. Nyní když již chrám nemáme, aniž ohně věčného na oltáři a obětí zápalnou je jen ta naše modlitba, víme též, kdy je v milosti přijata a kdy nikoli. Když ano, plyne z našich hrtů tak lehce a ruče jakoby vytrskla z našich srdcí. Když však je odmítnuta, tu se zajíkáme, zarážíme, slova zatrháváme. I poznal svatý Kožnický, že té noci jsou jeho slzy nežádoucí. Jindy mu všechny sféry pomáhaly plakat. Nebe sa žíznila po jeho svatých slzách jako úhor po jarním dešti. Neboť v ten den, kdy náš chrám Jeruzalémský spálen byl, praví Talmud, uzavřeli se všecky brány nebes a již se neotevřeli. Jen brána slz, ta se nikdy nezavřela. Dnes, si však na něj, rep Jizrůlka Kožnického, jak se zdá, v nebi ani nevzpomněli a i tím jeho pláčem pohrdli. Příčinu ovšem vypátral jeho svatý duch za okamžik. Dnes neměli v nebi na jeho pláč, kdy šprýmy svatého reb naftulího z Robšice tam na té lesní samotě otřásli v té chvíli všemi nadpozemskými světy. Radostí a veselím naplnili se i ty Nejtajemnější komnaty páně. Repna v túli je středem nejedné rozmarné historky. Nebyl však, jak už jste, zajisté sami vycítili člověkem obyčejným, nebyl nějakým židovským enšpinglem, jakým byl například špíma šprýmař heršele z ostropolí. Rep v túli byl světec. Žil víc v nebi, než na zemi. Pokud však na zemi dlel, kysele se netvářil a život pozemský lidem neznechucoval strápeným obličejem. Jako každý opravdový světec chtěl rep na vtůli, abychom byli veselí a nikoli zarmoucení. Je sice pravda, že ode dne, kdy zločiná ruka Titova spálila naše Jeruz spálila naši jeruzalemskou svatyni a římané nás rozprášeli mezi národy. Od tohoto hořkého gůlesu, výhnanství, rostou naše útrapy hodinu od hodiny, jak nám už mojžíš prorokoval. Vždyť ani nebe není již tak modré a láska není již tak sladká, jako bývaly. Dokud stávala naše svatyně na Sionu, říká Talmud. Avšak ode dne, kdy náš Jeruzalém spálen jest, staví se Jeruzalém nový, staví jej v nebi andělé Páně, staví jej z našich nejčistších modliteb a skutků záslužných a z našich dobrých nápadů, které míváme při studiu zákona. Staví pilně dnem i nocí. Staví andílkové jako včeličky až budou se svým dílem hotovi, snesou je na svých perutích ohnivých a postaví na hoře Sionské. Přijde Mesiáš a potom pán Bůh usedne na svém slavném trůně a bude soudit národy. My, chasidé, můžeme být klidní. Pro nás rozsudek špatně dopadnout nemůže. Nať se tedy trápit, k zármutku věru není příčiny. A pro dnešek stačí. Budeme pak pokračovat na straně 130 vlevo dole. Dobrou noc.